Ahoj lidi, vítám se do dalšího videa o čaji. Já jsem tady teďka na útesu, nebo aspoň snažil jsem se na nějaký útes, protože si chci udělat útesový čaj. Provincie Futien, pohoří Wuyi a konkrétně teda Jenča, útesový čaje. A já jsem ho dlouho neměl a dostal jsem prostě na něj chuť, oni jsou to jako relativně drahý čaje, a vybral jsem si teda ještě docela levnej. Ale myslím si, že kvalitativně už by mohl za to stát. Vybral jsem si Kvilan, jsem vlastně o něm posavat neslyšel. Byl jsem nebo ochutnával jsem spíš takový ty známý jako Tahumpao, Shuixian, Zhougui a další. Na tenhle ten jsem narazil poprvé, měl by být míň pražený. A samozřejmě ale v té vůni jako ta pražená cítit je, nebo pečenost. A jsem zvědavý, ještě jsem to teďka neměl. Přehřeju nádobí. Ten čaj je ve vůni pražený, dominuje tam pražená a sladká. Květinová, mírně kořeněná, připomíná mi trochu tu Shuixian, mírně chlebovitá, ale nepatrně, hlavně teda pražená, sladká, dominantní, květinová. Dal jsem tam 5 gramů tady na 100 ml konvičku, budu to muset sívat docela rychle, prostě klasicky kung fu. Ta květinová se ještě rozvinula do víc tónů. Já nevím, orchidej je tam cítit, tam fakt cítí taková silná květinová, vůně výrazná. Tak, oplachovací nálev. Tuhle tu konvičku mám právě na Wuyi Oolongy, ale má docela malou hubičku, takže neteče tak rychle, jak bych chtěl. Tak i rychlý oplachovací nálev. Já vlastně udělal takovou pěknou barvu. Tak a teďka ten mokrý list, tak se tam rozvinula i tam výraznější kořeněná, trochu peppermintová vůně. Hodně zajímavý a ten čaj bude, si myslím, hodně silný. A ty chutě budou hodně výrazný. Já budu to muset slít rychle, ta voda má samozřejmě 100 stupňů. Barva listu, přestože byla v suchém stavu de facto černá nebo hodně tmavá, tak teďka už jsou tam takové náznaky tmavě zelený. Takže jsem to okamžitě slil. Takže ta chuť je fakt nesklamala. Komplexní, květinová, kořeněná, sladká, vůbec není hořkej. Přitom jsem to slil si myslím do 5 vteřin, nebo do 10. Prostě fakt, co by člověk čekal od kvalitního čaje. Je tam v aftertaste je mírná praženěnost, tam cítit je, ale nepatrně, prostě pořád tam dominujou. Ta sladká není tak výrazná, ale ta květinová, kořeněná, prostě tyhle čaje fakt za to stojí. No. On vlastně stál 500 za 50 gramů, já jsem si ho koupil méně než 50 gramů, jenom prostě na to ochutnání, případně na nějaké příležitosti. Protože tohle to fakt není čaj na běžný pití, jako myslím si, že málo kdo chce dávat 500 za sáček čaje. Ale takhle na ty speciální příležitosti, tak fakt ten čaj za to stojí. A teďka nemyslím teda konkrétně jenom tenhle, že za to stojí, jo. Jsou to vlastně všechny ty Wuyi Oolongy, které jsou kvalitativně
No, prostě kvalitativně na tom trošku líp, než to úplně základní třída. Samozřejmě ty ceny se vyvíjí, takže se nedá říct, že prostě to musí být od 500 nebo od 300. Ale myslím si, že není špatný zkusit prostě tu vyšší třídu toho čaje. Jakože třeba od těch 500. A člověk pak jako ví, co potom má hledat třeba v těch levnějších, nebo co vlastně znamená ta kvalita, co tvoří tu kvalitu. Tak to byl zatím jen první nálev, jdeme na druhý. Druhý bych taky slil hned. Ještě bych mohl tu konvičku polévat, abych udržel teplotu. Vůj ulongy určitě připravovat stovkou, prostě co nejteplejší vodou. No, v tom vlhkém listu taky cítit dominantní kořeněná, taková peppermintová nebo vzácný třeba, něco takového. Barvička nádherná, hnědá, mírně do oranžová. Vytvořilo se tam tělo, hutnější v tom druhém nálevu. Mohl jsem ho tam nechat trošku díl, tak o 5-10 vteřin. Pořád jemná praženost. Ten nálev hodně podobný tomu předchozímu. Tak 6 nálevů by se z těch čajů udělat mělo a rozhodně bych doporučil přípravu takhle kung fu. Tak dáme třetí nálev. Nechám ho tam díl. Jo, lísky jsou opravdu tmavě zelený, mírně do hnědá, ale jako ta zelená je tam patrná. A samozřejmě hodně tmavý jsou. Polevě, abych zvýšil teplotu. Takže nálev. Barováno, mně přijde trošku tmavší, ale nevím, nemám úplně srovnání. No, tady taky, jak zachází sluníčko za mrak a vychází, tak se to může zdát. No, popravdě tenhle ten třetí nálev je už slabší. Možná tady se projeví ta kvalita v úzovkách té nižší ceny. Že ten čaj prostě nevydrží tolik nálevů, jak si pamatuju, že opravdu ty, když byly ještě i ty třeba vyšší třídy, když byly ještě levnější, kupoval jsem si, no i tenkrát to stálo stovku, vlastně stovku 6 gramů, jo, ale byla to vyšší třída, tak tam to vydrželo 6 plnohodnotných nálevů a vlastně až 8 třeba jako obstojných nálevů z toho bylo. Ale v tom třetím nálevu už cítím, že tak jako celkově všechny chutě odchází. Není tam hořkost, jo, i když to prostě fakt zalívám tou stovkou, tak tam není žádná hořkost. Takže shrnutí. Bohužel ten čaj není tak vydatný, jak jsem asi čekal, ale to by prostě ta cena asi musela být jiná. Jinak je to plnohodnotný zástupce, co se týče teda chuti, ty pestrosti chuti čajů Vuji. Konkrétně Jenča útesových čajů z provincie Fujian. Určitě by mě zajímalo, jestli máte nějaký svůj Vuji Long oblíbený, který prostě stojí za to zkusit a není vyložený nějak extrémně drahý. Tak jo, těším se u dalšího čaje. Mějte se. Ahoj.